Dobře, takže ještě chceš? Já si dám ještě takový jeden. Počkej, Já se taky nestydím. tak chceš hned? No tak na to můžeš zatím mandovat. Já to říkám, že ona na tebe skočí a to pak nevidíš, to pak tě štípe. A už to je pryč, už tam nevidíš nic, protože to furt odskakuje. No to je jedno, tak si kousek. A tak to už stačí asi. Když vidíš, to ono už je to hrozně. Tak, konec. Já jsem dostala do té kdyby. Ona mi toho tak Miluško, dáš si? Ta babička už odešla? No. Říkala na mě. No já jsem se ti říkala asi před půl hodinou. Ty jdeš? A nic. Objeli se a zamávali. Co dá? Strašně jako těžko nebo hlad, nebo nevím. Panák, ano, ale my jsme tady panáky jako moc ne, to jako jestli někdo přinese někdo, jestli něco přinese, tak ať se dá. Pozor tady na dráty. Ale Michal, to nestavej tak zkušeně. Já nevím, koho volám, ale stojím dole u ubytovacího hostice. Jenom tady budou dělat. Ono je hra, to už je 3-4 roky. Jsem si chtěl zatelefonovat tadyhle dolů. Jezdila tam na mé liště. Pak budu běžet druhé, to lišky dávají. Když nehodne tou kameru, já musím lítat do tebe. Haló, obraz! Tak děkujem! No to je nádhera, to je krásno. Ukáž. Neboj, ale jako já myslím, že to uděláme další exkurzi a... Já jdu vrátit ty fotky. Dám mamince nebo... Já jenom vracím v pořádku. Aby si je zase někdo... My si je prohlídneme. My si je prohlídneme. Vy jste viděli ty fotky? Tak Mili, ty to chceš teda? Ježiš, už schovej tu. Dáme nějaký tát, tak jo, jo. No. Tak, a někdo hodná. Viděla jsi někde Michala? Mili.
Tady nějaký maso. My to nemáme přiřad. Nikdo si nic nedělal. No. Ať ti už to neukoukala. I'm chicken. Pardon? What about you? I'm chicken. Yeah, I get more. You don't have to. I mean, I'd like to. Hele, jsem začít. Já to teďka na svém, že dají tady někde krát. Čau, Michale? Je krásná Je úplně ale mě. A tady je hrozně hezká brambora, to si fakt natočme. Máš tam nějaký kočovičky? No, to je možná kousek vepřový. Tam se věci. Jo. Jasně, bude se to večer odpustit. Určitě, to jsem chtěla. Ahoj, dobrou noc. Čau, ahoj. Nějaký vybraný. Inkognito.
Tady, Ženě. Čau Marcelo. Není to úplně mokrý. Tak já ti budem perníkem. Já vám ukážu nápoje, pokrmy. Chips? Já nevím. Na minutu jsem chtěl. Podle pravíčka. Kde máš? To je kusa, a to je klama. A čuma, to je čuma a klamu nemá. A dívej, a tady běží to. Maloval Marcel? Jo. Maroval Marcel. Tak děkujeme. Nazdár vlastně. Tak a počkej, v čem to bylo? Nemáš od toho to nejdeme? Tak my jsme teda Marceli v Budě chtěli pozdravit tebe. Tak jo, tak to zamluvně. Pojďte se podívat. Pojďte se podívat teďkom, protože pak už nebudete. Tak tam můžete spát. A co mám dělat? Posrat. Já jsem si to říkala, že tak nějak budeš reagovat asi. Hej, mamino. Jsem Karel, čau. Jen tak mimochodem už mi, že Já nepiju, já jsem už jel. on tady vyznává lásku nějak úplně jiný, já pak zjistil, že to nejsem já. To není vůbec pravda. Oni se sem dojdou. Ne, dobrý. Určení tobě. Ne, ale to ty videj z fotky jsem dělala, krása. To bude hezký. Paňáka. Tak si dej tady první. To je jaký? Výborný. Moravské. Můžu dát Moravské. A to nás filmujete? Pořád. To je celý, jako. Kamera je totiž výborná věc. Kamera jede. Kamera jede. To jsou ode mě zahrádky.
Hej. Michala, To prase by chtělo seřezat, ořezat. mačetou. Mačetou nějakou. Čičinko, no bláznivé. Ze strany pěknější. Ale jinak těch, Afopolární, Afoněmci. To je neskutečně. Slováci. Tady na tom ne. A víš, jak oni jak přijedou, se na tom taká, jak přijeli vyzdobení. Barevní pomalovaný. No, tak víš, jak pro mě je. Je super, kapely. No Majky. A z toho se to nestolí. To by si to jedno leskne v oko víc než to druhý. Jak začalo psát, je v pátek, v životě nejde. Máš ty správný kameramanský nápady. Mama je hrozně spokojená, jsou teď rádi, protože už tak přece nemůžou do těch mámu volit ty klouby, goly, no, ty klouby, voly mámu goly na ramena, že tak těch 114 no, klouby postavili. Bydlej tam 5 let. Zasranej detailista jsem. Kdyby si mohl točit pro Paskvil. Jo. Chceš pinu? No určitě. Tyhle, co to děláš za pinu, takovou jarovou. Pivo se točí na víckrát, to je prostě netočím takhle. Ano, koukám na to, no. Hoj, Asky, no. Asky, no ty nejsi Asky. Jak se jmenuje, paní Agina. Agino, Agi? Tady jsem, podívej se na mě. Haló, Agino. No ahoj. Agino, proběhni se. Agi. No ty vrčíš krásně, no jo. Královou studánku, kde, jaký je ten les? Nejhlubší. Nejhlubší je les. Tam roste modré kapradí a vůkol rudý vřes. Tam na laně chodí pít. Tam ptáci laně chodí pít. No ty vole, to je? Ano, a dál? Já teď nevím, jako tak na mě podpětálu vřes. Ty laně, ty ptáci za dne bílého, ty laně v noci jen. Máš to špatně, vole. Špatně, vole. No a dál? Dál to neznám. Dál to není hlavně. Dál to je teda, ale. To je první sloka tady to. No ne, tak první sloka konec a dál. Jo, první sloka konec. Konec a dál, že jo. Konec první sloky. Konec první sloky. Přivezla si CDčko? Jaký? Player. Ty vole, já na něj zapomněla. Ale teď to je hlavně jednoduché, tady máme Štěpána, tak nepotřebujeme CDčko, navíc moje mizerné je maďarské. Zeptej se Michala, jak potřebuje CDčko. Pobrať to v oko. A teď tedy. No to už není na té reálce rozeznat nějakou podporu. Tak neví, na co má ostřet. Jak to moje séra, neví, jestli automat si stojí nebo jede. Pečené. I'll try to find some beer. Pečené. Jo. That's already fake. Pečené. Pečené brambory. Baby beans. I think this light's going to the fire. By her window,
I saw the flickering shades of love on her blind. She stood there laughing. I felt the knife in my hand and she laughed in my hand. To je jako, plný zuby je špatný. Plný bochník je dobrý. Ten červený Klára je tady. Deniso. Record. No, já vím. No, tak Deniso. to točíš teď už. Teď už to točí. Hele, je to taky hrozně rozpatlaný, jo. Ale strašně Ale je to dobrý. zase. Chcete ještě někdo venku? Tohle, Chceš dorta? já to tady budu popisovat, tenhle je kiosek, jo. To je kiosek Kateřiny Retové. Nechcete dorta? Tady je úplně zhulená naše kamarádka, ale je veselá, je to Dám si dobrý. dorta. Kde nejde? Takže šel na toalet, já mám obavy. Máš obavy? Tam ten druhý. Říkám si, kdo sprchu.